Koza, utíkám. No. No. Já tady zůstal. Tady někdo na bečku. Byl tady někde, no. No. A ještě tady někdo je, ale nemůžu ho najít. Taky ne. Tak já si jdu pro toho kryta, co tam po mně střelí půjdu. Musí tady někde být, ale já ho ne... Aha, už ho... Ty vole, tam. Je, je. Ty vole, co to je, teď jsem do něj střílel, ty vole. Na mý mrtvole jeden. By se pak šel na nás, tak... Rotviku, Rotviku, squad. My tě nevidíme, i team. No, jsi 5 metrů ode mě. Vole. Na Bčku je živo? Leží, le, no, leží, počkej, Rotviku. Tady počkej. Doprava. Tady, takhle, pojď, pojď, tady je. Jeden. A ještě druhý. Taky mrtvej. Čurák.